Ahoj, děti! Jsme na straně nadepsané Š1 a pouštíme se do prvního cvičení, které má zadání. Opakuj. Ano, budete opakovat básničku k písmenu Š. Jste připraveni? Výborně. Jdeme na to. Naše myška Madlenka. Je šikovná švadlenka. Ušila si hezké šaty. Mašle přišila k ním taky. Výborně zopakovali jste básničku k písmenu Š a nyní bych vás rád poprosil, abyste v této básničce našli písmena Š jak v podobě velkého tiskacího, tak v podobě malého tiskacího písmene. Prosím, přerušte si video a najděte písmena Š. Zase se vraťte, porovnáme řešení. Výborně. Tak jdeme na to. Naše. Tady jste našli šo. Mhm. Naše, dál myška. A v dalším slově. Ne, madlenka. Ne, ne, tam není. Další řádek je nic šikovná. Tady, šikovná. Švadlenka, další šel. A víc nic, dobře. Nepřehlédl jsem něco? Dobrý. Tak třetí řádek. Ušila si hezké šaty, zase dvě. Nic. Čtvrtý řádek. Mašle. Aha, díky za připomenutí. Přišila tady, ano, děkuju. Přišila. K ním taky. Mhm. Hele, na každém řádku jsou dvě, dva, čtyři, šest, osm. Dobře, osm máte také. Fajn. Tak, nyní si po druhé zopakujete básničku, takže opakujte po mně. Naše myška Madlenka je šikovná švadlenka. Ušila si hezké šaty, mašle přišila k ním taky. A dával jsem do oválu obrázky. A vy víte proč? Protože nyní podle těch obrázků tu básničku řekneme zase nejdříve společně. Naše myška Madlenka je šikovná švadlenka. Ušila si hezké šaty, mašle přišila k ním taky. A nyní si podruhé přerušte video a zkuste tuto básničku podle těchto obrázků říct samostatně. Prosím, držím vám opět palce. Výborně, jak vám to šlo. No a nyní si to řekneme společně a já si myslím, že všichni to budete, budete říkat z paměti. Naše myška Madlenka je šikovná Švadlenka. Ušila si hezké šaty, Mašle přišila k ním taky. Skvělá práce, umíte básničku k písmenu Š.